Tak já myslím, že jsme tam dneska v začátku utkání měli 3-4 střídání dobrý, my jsme tam měli šance. Pak paradoxně bych řekl, že nám ublížili přesilovky, které jsme hráli, které jsme sehráli velmi špatně. Tam nám dokonce několikrát odjeli do přečíslení porubský hráči a od té doby jsme nehráli dobře. Já si myslím, že pak ve druhé třetině rozhod ten okamžik, kdy Nick Hlava dostal 5 a ještě dvojku za ty dva fauly, a to si myslím, že nás nakoplo tohleto rozhodnutí a tam, že jsme ten zápas otočili. My jsme na to koukali a přifilmoval oba dva vlastně ty zákroky a si myslím, že tam nám to hokejový Bůh vrátil. Tak za mě jsme nehráli první třetinu dobře, protože jsme byli bez pohybu, nevím, jestli to bylo autobusem. Když jsme přijeli včas, tak chyběl mi takový pohyb z naší strany, tak jsme měli v minulých utkáních a druhá třetina z naší strany. A to, co víme, že máme slabinu v přesilových hrách. Hráli jsme vlastně 7 plus 2 minuty ještě předtím, 9 minut, hráli jsme to chaoticky ve stoje. Takže nám myslím to utkání potom na ten závěrečný výsledek, ty přesilové hry měly vliv.